Takže ahoj lidi, bude to menší dodatkové video. Vyhlašuju soutěž. Musíte mi na e-mail poslat co nejlepší bitvu s těžkým tankem. Musíte mi poslat osobní tabulku a tabulku týmu. Třetí místo získává a 2 dny prémiového účtu. Druhé místo získává 4200 goldů a 7 dny prémiového účtu. A první místo získává 30 dní prémiového účtu a 6000 goldů. Spočívá to v tom, že musíte zahrát co nejlepší bitvu s těžkým tankem. Bude se počítat zkušenosti za bitvu plus poškození za bitvu. A musíte být minimálně třetí z vašeho týmu, jinak se výsledek nepočítá. Takové to jsou podmínky. Kdo vyhraje, dostává. Tak čau, já už se s vámi loučím a nezapomeňte mi to poslat. Máte na to přesně 4 dny. Čau.